Čau lidi, jsem tu já, Fireball a Amnesia, druhý part. Jak jste si všimli na začátku, tak už mám nový intro. Zapojil jsem ho do svého let's play. Vytvářil mi ho Michal Wurm, to bude pod videem a použil jsem tam hudbu Loreen, Euforie a nevím, docela pěkný. Něco mě to stálo, takže pokud se to někomu nelíbí, tak má smůlu. Tak, my si teda posuneme dále. Já teďko nevím, kde jsem byl a kde jsem nebyl. A hele, už se mi něco zapisuje. Danielova poznámka. To bylo ono? Dveře do místnosti knihovny jsou zamčené, dá se tam vstoupit i nudy? To fakt nevím, to se mě neptej, frajere, protože netuším. Tady každopádně nic není. Čím se dělá? Jo, tímhle. Humus nějaký? Ne, koberec. Co ty šváby, vole, můžu na ní šelápnout? Ne, oni teď utíkají, mrchy jedny, co to je jako? To je hlava toho frajera. No. Tady jsem nebyl, že? Tady jsem nebyl. Tamhle jsem byl v šuplíkách. Jo. Hrad je starý a některá jeho křídla chátrají. Až dorazí stín, nebude trvat dlouho a začnou se rozpadat. Stejně se jenom snažíme získat čas. Uděláme, co bude v našich silách. S nádvořími a klenbami toho moc nezmůžeme. Ale měli bychom zpevnit ty slabé zdi. Země se bude otřásat a hrozí, že se to na nás celé zřítí, hlavně dole. Tady, zde a tamhle. Ať se do toho služebnictvo co nejdříve pustí. Jo, Zemané, to víš, jo. Jdi do pytle. Keci. Tak, pár věcí, zase máme doplněno trošku. Tak a teď já nevím, co tady máme dělat. Jo, dobrý, to nebyl pohyb, už jsem myslel, že tady je ten kokot. S tím se nedá. Tady podle mě... Ne. To bylo asi jinde. Východní křídlo, západní křídlo, super. Tak my jdeme dále, no. A tady se dá čumět někam. Oh! Já ti dám, že se nedá rozbít rukou, ty. Zlempléden. Párkrát jsem na to cvaknul, vole, a už je to. Tybe, tak tady z toho nemám dobrý pocit. Musíš si pospíšit. Když aktivuješ prvn, slyšíš? Jakmile se to zastaví, musíš začít od začátku. Není to už trochu přehnané? Opatrnosti není nikdy na zbyt, Daniel. Oh my god. No tak, puste mě. Kecá listí. Moment, ale co se jako aktivuje? Jsou zamčený. Super. Aha. Jo, to je rozbitý. Jo, není? Tak počkej, jak jsem to posunul teda. Když to není rozbitý, to mi vysvětlete někdo. No, ty vole. Budou keci nebo nebudou? Asi ne. Takže já si to pak přečtu. Takže vám to nechám, ať si to můžete taky přečíst. Počkej. To jsem nechtěl. Do pytle! To je jedno. Tam bez nějaký hovadiny určitě. Takže tadyhle si to ještě rozsvítíme. Tak a teď já nevím. Jo, tadyhle ta knížka. Asi, že jo.
teď mi řekněte, kam mám jít, ale... U těch dveří? Ne. Hej. Tak co to udělalo? Jo, aha, tady je chybíc. Jasně. Ou. Ou. Ty vole, co to je? Aha. Pět skříňovle, z těch nemám nikdy dobrý pocit, protože jak se vyjí někde skříňovle, tak sem přijde ten chuj. No, klíč, vole. Tak to je jasný. Jak je někde klíč, tak je to jasný. Tak řekl bych, že bude mít o zábavu postaráno za chvíli. No, takže to si zase přečtete potom. Nebo přečtěte si to. Klidně si to stopněte, že jo, mně to jedno. Už je to tady, vole. Už je tady, ten kretén. Tak, a byliš mi prdel. Ty vole. Já ho nechcu. Ty vole, kde je, jako? Ty vole, slyším, jak to vrže, ta podlaha. Ty vole, si vylezu a on mě bude nahánět, vole, tak se z toho po... Ty vole, to si děláte prdel. Tomu jako budu muset proběhnout nějak, jo? Okay. Je tu nebo tady není? Aha! On nám tu otevřel ty dveře. Nebo byly otevřený? Uaaaa! Do prdele! Já jsem ho neviděl, ale někde tady je. Ty vole, kde je ten kretének? Ani se nehnou, vole. Já se taky asi ani nehnu na chvíli. Ty vole! Já nevím, kudy mám jít. Dá se to uložit? Ne. Jenom uložit ukončit. Hej! Ty vole! Ty krávo, jestli to na mě vybavne, vole, tak se poseru. To přísahám. Ty vole! Kde je? Hej, já nevím, kudy mám jít. Tudy? Moment. Tap? Co to je? Jo, musíme ven, pryč, asi. Doufám. Doufám, že jsi na nic nenechal, ty vole. Ty vole, já nevím. Ale tam nebyl nikde jiný sklípek tady, přeci. Ty vole. No, akorát jsem zjistil teda, když při tom nahrávání, že tu obrazovku při načítání vůbec nevidíte. Ale tak to máte jedno, stejně je to. Ty vole, jo, jasně. Fuj! Humus. No, no. Jau, ty vole, hej, co to je? To mám nějak přeskočit, že? Ty krávo, já potřebuji tamhle, ale. Nebo ne? Jo, tak tudy asi ne, že? Tam je to, vole, zahnojený. Ty vole, dalo mi to pěknou sadu. Cítíš se dobře, hm? Vole, to je hnus.
No vole, a teď je to tady jasný, vole, teď tady bude furt chodit ten kokot. Oh my god. Já nevím teďko, kudy byl ten vinný sklípek, tyhle vůbec. To je laboratoř, vinný sklípek, a tudy. Vinný sklípek, oh yeah. Tak to vemem tu na. Když ty zas, vole, máš tmu, viď? No, a můžeš se z toho podělat. Jej, jak se to dělalo. Takhle. Super, jdem do jiného sklípku a... Čtvrt hoďky ještě. Ty vole, tady je tma jak v prdeli. Ty kráso. Co to zase je? No jo. Kam šel baron? Nevím. Co na tom sejde? Nechal nám tady tolik vína, že tady vydržíme celou věčnost. Nebo aspoň do zítřka. No, tak běžte do hajzlu a já jdu něco hledat, vole, konečně. Jako kam se tady skovám, až sem přijde ten bulisák, to nevím, jestli sem přijde teda, já nevím. Jo, je tady, vole. A nebo se jenom zavřeli dveře. Ty vole, já nevím. Kde tam chodí? Ty vole, já mám dost. Ty vole, půl hodina týhle hry, vole, to je zabijárna, ty vole, fakt. Ty vole, to víš, že tam je, vole, venku. Není. Tak já se dokouknu tadyhle. Tady byla krev na zemi, že? No. Jdu ven blít. Tady to si zapálíme, ať tady máme aspoň něco. Co to je? Co to je? Nádoba s kopritem. Hej, tady na to mám ještě něco použít, že? Sudu nezbyl žádný olej, aha. Přesadlo. Nevím, jestli to mám plejtovat nebo ne. Oh, do pytle! No, a je to, vole. Dostal jí po palici sudem a má to zadarmo. Borec. Zvedej se, ty chuju. No. Dělej ale. No. Samozřejmě zhaslo všechno, že? No to svítí jak cip, ale zase, že? To je úplně oslňující záře. Nic. Taky nic, ale dělám tady akorát svinčí kole na zemi. Tady mě bude honit a já tady ani neprojdu. Ten mrdník, co jsem tady udělal. Co, je tady něco nebo není? Co se tady s tím zdržuju akorát, že? No hnus. Kladivem dostaneš po palici, ty zmetku. No, teď kudy já se dostanu ven? Musím nějak nahoru, že? Že jo? No jasně, musím si to poskládat tak, aby to vole tam vylez. To je teda mazec.
Vyskočit do té skříně? Ne. Počkej, tam se nemůžu dostat, ne? Počkej, nemám to jenom odklidit náhodou. Myslím, že jo. Jo, jasně. Vůbec nemám lézt nahoru. Byl trošku fejlíček. No tak, polez. Trámíku. Takový malý trámeček, že? On se s ním pohrává. No, už to nejde tlačit. Tlačit můžu, ale možná, že bych se spíš poneš, že bych utlačil ten trám. Hej, ticho tam bude, vole, venku. Jak tam nepůjdu a bude po ptákách. Tyve, teď jsem se lek, vole, já tam mám, já tu mám normálně automatický osvěťovač vzduchu, vole, ten Airwick. Jak se to, vole, samo foukne. A teď jsem se toho lek jak svině. Ty vole, to jdi do prdele. Ty vole, já tam nejdu. Co děláte, kozy? On tu není, ale. Hej, co to je za haluze tady? Nebo je to on? Ty vole, lidi, já nevím, vole, já nevím. Tyve, nemám z toho dobrý pocit, ale... Ahoj, nic. Ty vole. Volejček krásně dochází. Ježišmarja, vole, ty sračky na té zemi. Co se to děje? Asi mi pukne hruď! Chcípni, idiote. Hezky, to byl pěkný zvuk. Pro boha, udělej něco, Vilhelme! No, jsi hovno, že? Přiznejte si to. Živý se odsud nedostane. Jak to můžeš říct? To je normálně. Alexandře, ty parchante, pust nás ven! Ty vole, co jim udělali, oh my god. No, tak dobrý, už se probuď, vole, z toho sna tvýho. Ty vole, jestli mě tady bude nahánět ten idiot. Nemám z toho tady ty sračky na té zemi. Je to chodí někdo nade mnou, vole. Skříň! No jo, vole, je to jasný. Tohle brát určitě teďko zatím nebudu. Vemu dopis. No. To si zase přečtěte, já mám to takhle přeto. Tak. Jo. A nic? Nic? Ty vole, já ani nemluvím, vole, jak se bojím. To je v prdeli. Já když už nemluvím, ty vole, tak už je to fakt vážný. Ty krávo. Hej, nech, normálně nechce se mi do těch dveří, abychom. To bylo tady odsaď? Ty vole. Já chci maminku. Jo, jasně! Ještě mi rád, vole, co mám dělat, ne? Ještě mi měl napsat, že se nemám posrat, vole, když mě chytne. Jo! Ty vole, hej! Je tam!
Když se na ně koukám, bude taky to ještě horší, vole. Ty vole lidi, pomozte mi někdo. To je fakt humus. Co nejde to? A už to jde otevřít najednou, jo? Ten syčák to držel, že? No jo, dobrý, no. Jak se mám asi držet na světle, když tady má jak v prdeli? Ty vole, zde dom lop, ty vole, nějaký. Co tady mám dělat, vole? Mám jako vylez nahoru, nebo co? Tady jsou, vole, na ukrytí, že, ty bedny? Ty vole, já mám dost. Oh my god. Kde je to hovado? Někde tady je... Není. Co tady vůbec dělám, ty vole? Ty vole, pšt. Nedělej rámu, ty hovado. To má tady chytne za pytel. Jo, to víš, jo, děcko ještě do toho, no. Ne, ta lahvička. Teď to přijde, vole. Teď to bude brutální. Tak, beru. Nic? Jako nic? No to je ještě horší, vole, než by se něco posralo. Ty vole. Čtyři lahvičky, ty se pak nějak... Ty se nějak musí spojit, myslím si, nebo není to tak? Já totiž tady jsem skončil, jo? Tady už jsem to nehrál potom. Tady už jsem byl v koncích. Myslím teďko, co mám dělat, ty vole. To je to nejhorší. Že páně, tady myslím, že jsme to prošli celý. Aspoň doufám teda. Moment, já se kouknu tadyhle. Jestli tady máme něco, na nic si nespomínáš, to je super, jo. Poznámky. Místní folklor, uzavření jiného skrýpku velhama. Ty vole, jsem si toho dozvěděl opravdu teda. Ale myslím, že tady v té místnosti je to všechno, takže jdem dál. Teď si něco zapsal, a nevím co. No, ještě dám dvě minutky a... Konec, pak musím ještě pryč. Ty vole. Jo, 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 jo. Udělal jsem všechno, co jsem měl, vole. Zase tady ten humus. Jsme to jebne. Jo, ty vole, ale jakou jebu to dá? Jo, tak tudy nemáme asi jít. Nebo jo? Tam se tam mám dostat přes ten humus? Jo, mě to zabije. Co to je? Laboratoř, tam bychom měli jít. Dobré, nezabilo. Tak, jdeme do laboratoře. Ty vole, neumím to říct, nebudu to říkat. Ty vole, mě z toho nablítí. Mám těch ulicích si žádal. Ty jsi nebyl? Ne. Vypadá to tady hodně podobně jako ve Veném sklípku. Ale bude to tady o to horší asi. Co je zase? Co to je? Ty pavučiny posrané. Co tady? Nic? Palety? Palety? Nebo nepalety? O, olejnička. Ty vole, ty vole. Jo. Jasně, pojďte do mě, vole. Všechno, co máte, na mě puste. Já na vás pak pustím taky všechno, co mám. Nastřádáno za celý den. Horem dolem to půjde. Ty vole!
bože můj, já se lek jako kráva. Ty vole, já si zapomněl vypnout, ty vole. Zvuku stopek. Ach jo. Nic, ještě chvíli budu nahrát, tak jde, kouknem dolů. Ještě bude ten zmrt, tak to tak rychle vypnu, vole. Ti to ani nestihnete postřehnout. Hele, truhla, ty jsou vždycky podezřelý, vole, ještě ty bedny, vole, jak jsou tady, abych si je takhle mohl naskládat na sebe, že? Aby mě neviděl ten buzí. Ještě tak je to nějaký teplomet. Ještě pedofil k tomu. Ne, tak nic, dobrý, křesadlo jenom. Vem to. Co vás zdržuješ takovýma prkotinama. Dělej. Ježíš, on to asi nepřeskočí. Oh my god. Co je tohle? Tady jsem přišel, že? Kudy? O! Oh. Ne, nádobka. Padný. Mělo by tu být více kupritu. A ještě jeden díl Lučavky královské. Ty jsi alchymista, viď. Ha, sebral jsem to normálně. Na prudko. Tak se tady rozsvítíme na to. Tak, vezmeme dopis. Zase si ho můžete přečíst. Krásně. A jo, hele, přesadí oka taky. A já to vypinám. Protože mám dost. Tady to pak vezmeme příště. A tohle taky. Se bojím jako svině. Co se tady stane, až to vemu. Ale určitě nic dobrýho. Tady si vezmeme ještě olejíček. Jo, a tadyhle to bude míchat asi. Zřejmě. Ale tady ještě nějaký dopis. Ten taky vemem. Tak, zase to přečtěte. A... Hej! Ty vole. Ty vole. Čím dál tím lepší. Tak, ukládám. A kašlu na to. Takže se mějte a už třetího partu se uvidíme a pokutíme tady tuhle tu slátaninu, sloučeninu, nebo co to je. No ty vole, dneska to nebylo až tak hrozný, ale hrozný to bylo. Takže se mějte a u třetího partu se uvidíme. Takže, čau.